parar pra de chorar. O chão parece que eu tô lá, a gente malhada. Deixa eu virar. E as duas malhadas. E as duas de novo, não é? É, eu tô perdida, não sei. Né? Né? Não aceito tomar chinelo, deixa eu ir. Não, tá já. É uma sensação de tipo da esquerda, não parece que. Fazendo em Bobitka. Ježišmária. No, tak my jsme tady toho s Františkem prostřelili ten naší program, že jo? Ne, no. Jo, to se čalo. Kurva, nezná. No a... Tak děti, ještě bych si posílal takovou pohádku. Tak... Já jsem zapomněl. Františku, pomoz mi. No. Ano, 10 tady přikázání, si řekneme. Takže, Františku, jak to je? Kráť? Dokud neskrátíš? Ne. Ne, takže... nenakradeš. Ne, nakradeš právě. Nakradeš. Pak zabiješ. Pak se sislíš. Co ti pravidlo? To už je... To je to hnusný. Nenasereš. A to pátý pravidlo... sáhneš prstama do elektriky. Já ti dáš si vymyslete. Nebo nám je pošlete do kouzelné školky s náma, tady máme taky plno obrázků, ježišmáre, tak nemusíte napsat. No. A teď už první, a teď už naše první pohádka a pan Pošťák Pred. Pošťák Pred, jde do práce. Pak tu máme nový pan. A manželem Macheka Cerma. Nezráč. Já jsem u Cermanu. Cerman. Tu čas. Cerman, tu čas. Pane Hrochu, jste doma? Ne. Co? Můžu dál? No jo. Kde je, pane Hrochu? Nazdar. Mám do vás dopis od vaší mini. Jo, to je zase ta kráva. Máte, no děkuju, pane, no. Pane, máte do pátku, jo? Cože? Do pátku to máte tam velmi jinak exekutor. Jo. A pro pana Františka. Fanta. A můj oblíbený dodavatel. Pan František. Pan Luma. Franto. Franto. A už jsem nějaký starý. Já jsem nějaký starý.